Žádná tam nebyla. Ale nebyl to čistý. Je to tak? Ano. Pokud tedy kulka vnitřila a nevyšla ven, byla výmusa než pan Tatler. Dala jste se pana Tatlera, kterou odstranil kulku, a tedy ho přijedem do nemocnice? Ne. A není to celá běžná procedura ptát se pacienta na detaily jeho zranění, které ještě patřičné a adekvátní lékařské péče? Ano. Tak proč jste se ho nezeptala, doktor Kopřísek? Ty běžně ignorujete postupy. Řekl mi, ať se nestará. Kdo? Pane Tatler. Pane doktor Fobar. Podle vzhledu zranění, řekla byste, že kulku odstranil někdo s chirurgickými znalostmi? Odpověď se prosím. Možná. Když se pacient...